Tak hello, hello, budeme pokračovat v náckolovu. V první části my jsme se prostříleli standardně z hradu zpět z vězení, kde nás drželi v hradu a jdeme tady do hradní věže. Castle Keep, každopádně máme option víc enemáků, to znamená standardně byste podrželi tohoto důstojníka, což super v tichosti, ale tady už se kouká z okna jeden fašon. A jinak chtěl jsem teda říct, že v podstatě měl jsem tady nějaké zamrcené textury a všecko, co jsem nebyl zvyklý, myslím jako modely těch portrétů. Ale nešlapali mě tady právě, nešlapala mě ta modifikace tak, jak měla, tak jsem si to byl takový nešťastný. Tři dny jsem si s tím po večerech drbala nic. Dvakrát jsem to reinstaloval. Nakonec jsem zjistil díky tomu, že jsem nepřidal teda na Steamu developer tady toho modu a řekl mi v podstatě, ať mu pošlu ten screen souboru, hodně složky. No a tak jsme spolu zjistili v podstatě, že teda mě tam přebývá ještě ze starých verzí na ty soubory v původní složce s Wolfensteinem, takže to bylo jádro podlano. Takže teďka to naštěstí šlo to jak má. Tohle kladenčky se nechám. Každopádně, jak jsem říkal, tady to spravil, funguje to. Na co se tady teda hlavně těším, tak jsou fakt... Já tady budu zároveň... Sorry, tak já trošku cheatuju. Takže tady to trošku znám. No, když má někdo úplně na Pikachu, tak to tady nepomůže. Ale jsou tady tři nové animace, jak jsem říkal, prýsti, X-Shepherdi vlastně z konzole a teďka tady se vidíme tady ještě nový animák a to je německý občák. Promiň. No, já mu zkusím zrovna, to jsem ještě neskoušel. Jo, jako člověk, co má doma psa, tak je mně to kurevsky nepříjemné. Hele, sorry, psíku. No, tak, kde jsme to skončili, jo. Takže ten nový animák psík, každopádně mě překvapilo, že dokáže se karmel jako vaší standardní správný pes. Ale bojoval bohužel na špatné straně. Vidíš, že pro československý občák tyhle, tak se tady tohle asi nastane. Odkud? Pardon? Ztrácím se. Jsou úžasné tady věci, detaily, to jsou prosím zmrazky, po kterých vám to může uklouznout, takže kdybyste tady chtěli nést porcelán, tak tady, a kdybyste ho nesli, tak a jste, no, tam kde nechce to být. Tak. Tady teda jdeme vypnout na dálku velkým ovládáním značky Mauser. Dobrá. Tak, pozor. Nackovali. Pardon, stop, psi vyně jedna náckovská, posraná, hajzle, pardon, pardon, to je family friendly rodina, to je rodina tady to video, nový model taky, větní salámek pěkně a toustový chleba, a zvuky z Call of Creepy ze Stalkera, jasně, co ještě někdo na oholení, jo, jinak tady je taky vlastně, počkat, ano, jo, toto je nový vlastně styl, takhle to nějak vypadalo asi na Xboxu. Na Tides of War. Tak, tím po... Tam objevil ty násku jeden zas... No, jak říkám, tam byly friendly. Každopádně teď tady vím, že je skovaný nácek, když si půjdeme... Co to tam je? Sorry. Jo, mrtvý nácek, no.
Říkal jsem nejnižší... No, tak to už je. Jak jsem říkal, jo, tady... Si jdete, dívejte se, hle, kárničky, ty vole, ammo, nádherné, ruční granáty, bomba a... ...jedenáci, který pavrát se chtěl dozad. Zdarma. No, ale má smůlu, protože jsme to doužrali, že? Na hard difficulty scope v co-op modu. Co je v co-op modu ještě vlastně výhoda, tak že můžete to hrát samozřejmě v co-opu, což je super. Ale taky... právě si projít tady ten moc víc enemákama, jo, to byla jedna z historický první. A když jste tam vlastně umřeli, tak jakože nemuseli jste dát, ale měli jste možnost, že to vlastně ukládalo co 30 sekund, respektive ne, že jste si museli road game, ale prostě jste se na tom místě spavnuli, anebo jste dobývali takové, jak kdyby, kontrolní body, no a to jste vlastně zabrali a pak jste se tam spavnuli. Docela jako fajn věc. Myslím, že něco slyšel. Myslím, že jo. Ty vole. Jako, tady fakt říkám, no, tady to je docela nářez s těma enemákama, ale to fakt jako osvěžující z hrací bod, než tady jsem to dlouho nehrál. I když teda přiznám si, že tady v tomto módu mám nahraný skoro 121 hodin za dva roky. Ale tam jsem hrál spoustu custom těch modifikací a mám, takže to se do toho počítá. A má to taky spoustu achievementů, což je fajn. Nějakých 120. Jasně, pojď pomoct nácku. Čekám. Počím. Tak pojďte. Komm zu uns. Řekli Rammsteiny. Arme de Triste, vole. Tak, to, dobře. Nevím jak. Že bych to mohl jumpnout, co? Troška to mě napadlo tady lidsky, jako. Píše to dobře, jeho nasrát, děti. Jo, ono by to šlo jako samozřejmě s tím vymrcat, ale tady vás zastaví a řekne no. Jako, bohužel, no, takhle to nepřečůra, což není problém. Tak, tady to přečůráme trošku. Řekne ADP fight. Vsadím se, že když jste to tady hrát poprvé, tak ty výsky to byly úplně čirou náhodou. Jo, tady byly náskové u toho u výbušného sudu, tak to je úplně nejlepší rada, fakt stůjte u výbušných sudů, to 10 z 10. Verboten, zakázáno. Co to pro nás znamená, to je tam stoupit. Díky. Jo, a jsou taky upgradeované modely, jak vidíte tady. To je treasure. Tak, přilbička, jasně, Wehrmacht, to je sumka do MP4 ciny. A tady ta krásná scénka z MG42. Mám strojní pušku, jak by řekl Tomík. Tady bude. Dabelské tedy, jo. Myslím si, že jich pár proběhlo, ale nejsem si vůbec jistý. S tím, že je úplná prasárna, že tady ti náskoly jsou tak ještě skoro, takže já jsem si tady šel pro munici. Jinak v co-op modu tady ještě si pamatuju, nebo respektive byl to vlastně úkol. To byl vlastně první pokus, jak je venami tady plnění objektivů. Dokončíme šlenku. Jak je venami tady, takže jste tady museli najít dynamit v podstatě a nahoře. Jak teďka oni otevřou tady tuhle tu bránu, náckové, tím, že tam proběhnou, tak vy jste tam v podstatě museli vyhodit dynamit, takže občas to bylo zabugované, aby jsme se tím potom nemohli dostat. No. Tak. Standard, co dělám vždycky. To rozbijím, by the way.
Toto není MG42, ale MG34, to je tady nový model. Což je v podstatě jak kdyby upgrade, ale tak jako OK. Jasně. Tak tady tam možná bude taky nějaký násek, protože nějak pár proběhlo. Jasně. Aha, počkat. SSA si. Jasně, jako posily. Normálně v singlu v standardu prostě z toho roku 2.1 tak přiběhnou vlastně týpci v zimních uniformách, prostě v zimní kamufláži. A tady to udělané, takže vlastně přišlo posily SSA v černém. No. Tak, tady jeden magický trik. Tady vám to právě uklouzne, spadne to přímo z náručnácka. A tady je prasárna, tady jsem se nachytal teda já. Úplně brutálně, to byla kravina století. Já jsem si tady šel cílová rovinka. Říkám si, ty vole, to jsem borec. Najednou to násku a říkáte si, uf, to jsem teda rozchodil. Na další násku. A oba dva? No tak pozor. Myslím, že ne. Aha, sorry, tak to tam zarakotilo tělo. Super, tak jo. Každé máme všechny secrety, já myslím, že jo. Jo, super. A máme reward, ty vole. Paráda, hoši. Good job. To už bude dalšího dílu, zdar.